To je ale jenom začátek. V pátek a v sobotu můžeme změnit místní dějiny. Pojďme do toho společně. Jděte volit. Kandidátka číslo 20, dobrá volba. Tak na to ti fakt teda seru, na to ti fakt mrdám, takovejhle zerantama já pohrdám, jsem drsnej rapel. Říkej mi Husa MC tak pojď, freestyle, ale tuhle jsem nechtěl, tuhle, tak, teď, aha. Jo, doba 21. MC Husa, aha, tak pojď, hodně jakou větu, jdu vykrát z banku s cigánama, co mi zbyli z předešního repu, je nás 5, veme kulomety, ale než střílet, radši plán promysleti, nejdřív tam pošlu holku se spomkou, kde bude mít zabudovaný foťák, nebude fotit eroťák, ale pozice stráží, když banku, tak věci mega znárodní. Opatřím 2 auta, plán banky už mám stáhlej z netu, podplatím policajta, tady máš 100 litrů a nemluv. Musíme mít akci pořádně promyšlenou, ať nás ty kurvy neseberou, otvíračka od 7:30, musíme být přesný. Ta holka už tam balí hlídače, jak se jí podívá na kozy, máme vyhráno, má kozy jak vozy. Když tam zaparkuje se Škodovkou, my se připravíme, čekáme a Kolo mlýnský, na každou svině se točí mlýny. Jestli jsi svině nebo malej smrad, zprasím tě tak hodně, až budeš mít velký šťak. jo, vlítnem tam s Igorem a Bačem, hned si jmem hlídače, neudělaj nic, je tam jenom personál a ten nám s kulometem v ruce vyjde stříc, bitch. Vlítnu do safe, do trezoru, všechno jim seberu, nenechám jim tam ani korunu. Benga nám dají ještě 5 minut náskok, stejně nebude lehký vyváznout. Po 100 metrech letí za náma vrtulník, jsem rád, že to nejsou, že jsou to ty český blbci a ne Simír z Kobry 11, stejně po nás střílí a otral to Bačo, ta holka v autě šílí a já nevím, co si počnout chvíli, fakt nevím. Říkám jí, drž hubu kurva, ať můžu se soustředit, zahněte do tunelu, ať nemůžou nás sestřelit. Peníze, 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 prachy, on je má, já je chci taky. Peníze, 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 prachy, on je má, já je chci taky. Potřebuješ, je to smůla. Znovu zvoní tady zvony, protože jsi tady, kde jsi byl. Tam, tak jsi to celý posral a teď aby se zbál. Zvonili, ráda to říkala, všechny na to připravovala. Přípravkem to asi nemohlo být, protože tady byla Dára, která mě informovala. Skurveme celý video, vole. Předáme Bača do druhého auta a vychčijeme s policajtama. Každý 100 mega v kapse a odejdeme pryč. Každý 100 mega v kapce a polipte nám řík, pic. Sedu na vaší flow, pojďte třeba pod dvou, poleju vás pod vodou. Z malých kluků velký zmrdí rostou, většinou je do výkonního ústavu pošlou. Mám ryku prostou, toto byla moje flow. MC Husa, aha, doba 21.